Vítá vás u Red Cardu, ostrého podcastu o sportu, ale především o fotbale. Pozval jsem si dneska kousek od Prahy do lesa mýho kamaráda, který dokázal přežít v džungli. Tak jsem zvědavý, jak si poradí s dnešní výzvou. Mým dnešním hostem je Petr Švancara. Petře. Nazdar, chlapče. Nazdar, ahoj, ahoj. Je tady krásně, to je normálně, mi to připomíná úplně prostě ten Survivor. Ano. Já už jsem zvyklý, takže klidně mě tady nechte na týden. Já ti akorát... No, takhle, máme pro tebe překvapení samozřejmě, no. Protože ty jsi tam obstál, všichni asi už není tajemství, všichni ví, že jsi tam byl 37 dní, což ano. Jako... Kluci, já bitvám se moc nezapovídám. Vy jste se tady bavili o tom survivalu, že se ti to líbí, že ti to připomíná. Tobě taky. Ty jsi tam nabídku měl, ty jsi to nepřijal. Ty jsi borec, ty jsi to přijal. Abych jsem to nepřijal? Proč pak? Proč myslíš? Švanci, řekni to. Protože se tam kouří. Protože tam nesmí kouřit. Teda nekouří. Jo, protože tam nekouří. No, dobře, ale každopádně prověříme si vaše zkušenosti. Tady máš část, ty máš tady tohle. A samozřejmě, aby to byl pravý survival, tak tady máš svůj šátek kmenovej. Ano. A ty máš tady svůj kmenový šátek. Nějaká mozeovka, ne? Nebo jo, a poraďte si. Hodně štěstí. Počkej, jako co já s tím mám dělat, jako ty vole, teď? Mě to připomíná nějakou videohru, ale... Cítí tohle je normální? Tyba typoval bych, že to je morzeovka, ale... No, to je jasný, že to je morzeovka, ale jak to, jako co s tím máme dělat, nebo já nevím. Já bych ten papír třeba zkusil otočit, pánové, takhle se daleko nedostanem. No. Takže tečka a kód, čárka je Ačko, jo. Ty vole. Pojď sem tohle... Tohle jsou jako výzvy, které normální člověk nemůže nikdy, jako normální člověk jako z fotbalu. Tak to nejde, přeci to je nesmysl. Se, takhle si dáme šátek. Dáme si šátek. Takhle děj, takhle. Ale já jsem si myslel, že si vemeš ten dres toho Maradony, ale proč si ho nevzal? Protože ten tak smrdí, že bych tady vyhnal veškerou zvěř, která tady ještě je a tím, že jsme v Praze, hele. Tak já vám nechci ubližovat, už tak vám ubližuju. Každopádně. Já to nedám, ty vole, já jsem fakt z tohohle, počkej, tohle je A. Tohle má být sever. Sever. Oni nám dají ještě tušku, která nepíše, chápeš to? A. Chápu. Takže A. Jo. Čárka, tečka, čárka. No. Přístřeší déšť vyřeší. Příprava bojiště, vyrobte ohniště. Nezapomeň na oheň. Zlepší den hříchem. S plným hříchem. Dobrá zpráva, vaří se káva. Super. Ubalíte cigaretu a budete na odletu. Takže chápu správně, tyhle ty úkoly všechny máme my udělat, jo? Dobře, takže ohniště najdeme kde? Čárka, tečka, čárka, to je krákora. Takhle ne. Chlapče, tohle je strašně těžký pro nás dva. Ty jsi hral beka, já jsem hrál v útoku. Ty vole, právě. Jsem potřeboval někoho ze zálohy. Já jsem to je jediná možnost. Hloupej back, ty vole. A co tady s tím já mám dělat? Nemáš to vidí... leka, hraješ beka, ty no, vole. Toto je nějaký pravítko, nebo co to je? Dáme to. Čárka, tečka, někoho ze zálohy, jo. No. Já mám takový pojď nápad, pomoct, já mám nápad, kluci, co si to třeba vzít takhle. Jo, takhle, aha. Jen tak, mimochodem. No dobrý, Lidi no. To nenapadne, ty vole, taky. Tak bych zkusil 74 metrů na sever, pánové. Jo. Sever je kde? Najdi sever. Máte po zolu. No. Sever je tam. Ty vole, tam je jich, ty vole. Ty vole, tak snad ta buzola není ožralá, ne? Ty vole, co to je za kravinu, ty vole, tohleto. A tady je baťoch. Přístřeší déšť vyřeší. Takže vybalíme celý baťoch a uděláme stan, předpokládám. Dobře. Ta už se pozná, víš, jako, že jsem kluk z vesnice prostě, jo? Že už jako... Tak to je, to jak jsi oblečený, že jo? Ty jsi jak na rybě a já jsem do šantánu. Vece, napadlo by tě to? Ne, nenapadlo. No to dej, kač se to sebe hodit. To je tampon, kači. No, to sebe hodit, to nech... To je tampon, ty tam. To je co, ty vole? Jaký peří, vole? To je tampon, na co tampon? No ne, asi hned jako hoří. Že takový jako doutná, jako podpalové. Tampon hoří, jo. No jasné. Pojď se mi tady přijdeme, vole, je na nějaký... Je to vata, ty vole. Je to vata, ne? Vata je na účtě, ale... No vata, vata je na účtě. Na ten ostrov se loďou určitě dalo dostat. Aha. Takže oni tě hlídají jasně i z té strany toho moře. Jasně. Když to řeknu blbě, kdybych se domluvil s nějakým kámošem, jo. Jakože mám jednoho, který má v Karibiku loď aha. A chtěl mě tam dovézt jídlo, tak aby prostě bylo všechno v pohodě. No.
No je to nepříjemný, máš povlak na zubech. Zkoušeli jsme, vzali jsme tady tohle. Žvejkali jste tam něco? Nějaký ze stromů, nějaký ty? Ne, zkoušeli jsme to tady tímhle, tím popelem. Já nevím, párkrát jsem to udělal, pak jsem to zkoušel ponožkou ještě. Ponožkou. No, ona ale po 14 dnech tak smrděla, už to jako nešlo. Už stála v koutě, ne? Říkali člověče tím pískem nějak z toho moře, ale to jsem se bál o sklovinu. Takže na rovinu, abych se přiznal, nějaký 20. den třeba, nebo 15. už jsem to vzdal. Řekni nám, jak to teda bylo doopravdy. Už si prostě zvedl ruku a řekl si, hele, já fakt končím, už to nedávám? Nebo ještě bys to jako, že to třeba... tam nejde. To tam nejde. Ty můžeš vypadnout ze zdravotních důvodů a z toho důvodu, že tě někdo vyřadí. Takže jsi se domluvil s těmi, aby tě vyhodili? Taky to úplně nejde. Nejde. Ty prostě pořád jsi v nějaké hře a tím, že jsi sportovec, tak to tam nechceš jako... Pozor, přiznávám, měl jsem toho úplně plný zuby. Jo. Všeho, lidí, jo. Prostředí. Jo. A odcházelo mě strašně tělo. Aha. No, prostě byl jsem úplně fyzicky v prdeli, takže bych šel odsaď k tomu stromu a musel bych si sednout. Takhle to bylo vlastně, když byl den volna, tak tohle byla jediná činnost, co jsme mohli dělat. Založit oheň? Oheň, uděláš si rýžu, byli tam vlastně povolený, nebo povolený, domluvili jsme se tři lžičky jako rýže. No a vlastně to, že jsi furt přikládal, byla taková ta činnost, že ti to jako v uvozovkách bavilo, někdo šel na dřevo, tak jak ty tady sekal. Měl jsem tam trošku problém s tou Bárou, kdy ona vlastně trošku jako dost slušně nadala jedné té naší Karolíně s jako spoluhráčce nebo člen kmenu. Ano, ano. Takhle správně to má jako zaznít. Ty jsi tam vyhandloval nějaký ten kravský mozek nebo co to tam bylo? To jsem vydražil. Vydražil. Měl jsem 1000 korun a ti, co byli proti nám, ti modří, tak měli 2000 korun. Takže když oni něco nechtěli, tak byla jako trošičku šance pro nás. To se, já myslím, že jsem tuhle dražbu viděl jednou. A bylo to schovaný, takže nikdo nevěděl, co tam je. Vždycky poklopu, viď? A oni to před tobou... A ty si myslíš, v tu chvíli, jasně, ten daný večer, podotýkám, že máš jako mega hlad. Jako mega. Ale někdo tam měl dobrý žrádlo, pozor. No, já jsem tam no jasně, viděl. A ty si pod tím poklopem představuješ, vole, cheeseburger, hranolky. Jo. Ty si pod tím prostě představuješ něco, co chceš jako v hlavě, že jo? Tak to je jasný. Ono ve finále i půlka chleba byla druhá. Jo. No, já jsem tam měl ten kravý mozek, který smrděl jako... já si dokážu představit, že i takový chutná, jako mimochodem. Já jsem ho nikdy nejedl. No počkej, ale když jsi měl tak šílený hlad, tak jako proč jsi ho nedal? Nakonec jsem ho snědl. Nakonec ho snědl? Nakonec jsem byl prostě donucený kmenem, že to má v sobě nějaký proteiny a tady ty věci. Jo. Hele, nechceš, já ti to podržím a nechceš ukrojit chleba? Ukrojím chleba. Já už to mám za chvilku hotový. Ale proč to hoří jenom z té strany, no, to mi řekni. No, protože ono cítí jako, že je survivor. Jasné. A udělal jsi ježka? Já udělal jsi, dobře. Udělal. Počkej, napíchl jsi to dobře, to je super právě. Týká se to výborně, jo. Takže co se týče toho kravího mozku, tak jako co se týče jako té suroviny jako takové, tak to bylo jakoby paštíka. Aha. Ale strašně to smrdělo. A jako brutálně. Brutálně to smrdělo. A, no ale... Ale chutnalo to jako, když zavřeš oči, no tak ve finále... A tak to víš, jo? No, tak jako cítil spolu... No ono to fakt smrdělo úplně stejně. Měl jsi nabídku jít do pevnosti Board. Ano. A ty jsi řekl, že tam vlastně nemůžeš, protože tam jsou pavouci, no, hadi, jasně, a tohle. Jasně. Hele, to jsi myslel, že v Dominikánské republice vlastně survivor nebudou? Ne, přesně tak.